Už to máme na té kameře. Takový já jsem úředník. Jo. Tak a pojď, zkusíme se přebalit. Dáme plínku, jo? Tak, uděláme, ukážeme, jak jsi... Ano, jak to umít. Pojď. Já ti dám jenom plínku, to bude rychle. Šupky dubky. A dobře víš, že se točím, že to je rymy. A šupky dubky. Ukáž nám, co všechno umíš. A pak, že je největší tlempl, jo, no, tož to nevím. To je souboj, kdo vyhrává? Asi tak 5-0 pro Jiříčka. Dobře, 5-1, maminka ho svlíkla. Jirko, bojuj, bojuj. Ukaž, co je v tobě, ať tě mamka nepomlouvá, že prý si líní. Mamko, já jsem ti to měla měřit. Ona teď vypadá, že to déle, už to dělá 15 minut. Jirko, nedej se. Jirko. Dobrý, 6-1. Dobře, 6-2, už máš tu plinku. Šup, ještě jeden. Ten. Nedáš jí to zadarmo. Furt bych chtěla chodit cvičit. Tak a dost. Dobře, dobře, 6-1. Ten bod mamka ztratila. Plinka je dole. Klidně a bude hůř. Jak začne chodit, tak už ho vůbec neudržíš v leže. Budeš kupovat takové ty kalhotkové plyny, jak je budeš natahovat. A? Mamka použila nějaký trik. Dobře, 6-2. Dobře, se, Jirko. No. Tak a už to možná bude... lahvička působí, zabralo to. Dobře, mami, dobře. Musíme upřesnit čas, 20 minut. Chudák dítě. Tak, a už máme plínečku. Tak jsme to zvládli. Jo. To byl dobrý výraz. Takže s celkovým skóre 7-3, ale ještě není dobojováno. Ještě nemáme kalhoty. Šup. Tak, ukáž, jak jsi hodné miminko. To nám ukazuje celou dobu. Už ses rozčilil, že? Kucky, kucky. No to byl bol. Tak, to se chováme kapičky. Tak. Ještě štrample. A punčocháčky. Šup. Punčocháčky dáme, aby jsme nemrzli, že jo? Jiříku, ještě chvíličku, podívej, jak to tady všude máme. A to vždycky děláš tak dlouho, nebo? Fakt? Maminka odkývala. Jirko, poslouchej, až ti bude 18, budeš se na to dívat, tak s tvojí maminkou musíš mít taky trpělivost, víš, protože ona taky měla. 20 minut tě zvládla přebalovat. Já bych tě nechala lítat za lehátkem. Hone, jedna noha? Já bych si k tobě pořídila chůvu. Teta Pája. No. Teta Pája má teď 6 dětí. A přesto vypadám šlank. Jirku, chudáku. Už jsi na dřevě. 30 minut, ale blížíme se ke konci. Když se rádi točíme, mamko, co tam děláš? Říkám mu ponožky. Jo, teď ponožky jsou na řadě. Tak, jedna ponožka. Co a teď ji držíš? Už je ti mamky líto, že? Tak, teď drží. Výborně. Tak jsme to zvládli. Už usnul. Tak, hezky, no to byl výkon. To byl výkon. Nechej koníčkovi hlavu. Už tady chybí vláček. No, to ještě počkej, mamko. Tak, nechej koníčka hezky, jo?